Tady je Špaček, znovu tady první formace. Jeho backhand veselý, trefil pouze clonícího běloruského hráče, ale ta běloruská pětice už má problémy s bruslením, už se vlastně zastavili a snaží se jenom vykrýt prostor. Veselý gol! 4-3! Krásná střela do té stojící obrany. Nebylo kam jít s tím pukem, koho obklíčit nebo udělat kličku. Veselý se rozhodl naprosto správně a trefil fantasticky na dlouhou stranu, těsně nad ledem. Kubakov neměl vůbec šanci, ale opravdu jsme drželi Bělorusy hodně dlouho pod tlakem. Tady je ta první střela, znovu odražený puk, potom už se Bělorusé úplně zastavili. Veselý měl spoustu času podívat se, připravit si střelu, povytáhl si puk a Kubakov neviděl přes tu clonu svých spoluhráčů vůbec nic a Veselý to trefil famózně. Krásná rána zápěstím